No skúsme radšej niečo také priateľnejšie vymyslet, jak vás môžem poprosiť teda. To si myslím, to by se tyhle třeba Lukavskýmu nestalo, tyhle, že by řekl na Národním divadle, co bych vám měl vyprávět, a oni by řekli třeba o Filipovského hovně. No skúste vymyslet niečo normálne. Ako? Krumlov! Dobře, a něco v Krumlově, Co se to stalo, chtělo ale? takový, jako že v Krumlově se stalo to a to. No, nejakú takú jednu vetu. Povodně! Bilápadní v Krumlově. Co ste povedali tam? V Krumlově došlo pivo. V Krumlově došlo pivo? No dobre, tak to môže byť celkom, a že prečo došlo pivo a co sa stalo, to majú všetko herci vo svojich vlastných rukách. Začneme od Ondru, pôjdeme k Igorovi. To bych se netahal, no. Ne, došlo pivo prostě. Došlo pivo, to je dobré podľa mňa, no. Pôjdeme od Ondru, pôjdeme k Igorovi, k Michalovi, k Kugeňovi a takto vlastne až kým nevznikne niečo smerodajné. Dámy a páni, nech sa páči, začal sa jedno slovo teď. Jednoho. Ne. Se Stala Strašná. věc. v Krumlově, V Krumlově? V Krumlově. V Českém. došlo Pivo. Strašlivá. Rána se ozvala Z. pokoje číslo 12. Recepční. Šel pěšky přes, Les. potkal strny vlky, Trpaslíky. Karkulku a dědu. Mráze. Richard Genzer vymakaný, Inteligentní. krásný, oblečený ve Růžových. kalhotkách, s pod prsenkou, Uvázanou. kolem nohy pyšně, Vypíjel. poslední čerstvý šnit. Hostinský. Povídá. hele, Geno. Ty. Seš úplně skvěle Požralej. nechceš trochu kozelky. Nepít. Ne, to si, Píš. že si dám kozelku. Klidně i lahev. Lahev. Lahev, taková pičovina. No. Prostrčím. Hlavu, skrz klamu, Tam toho. medvěda. to Bude, Sranda. uvidíš, ty jeden Richarde. v tom se rozrazili Dveře. pokoje, kde ležel Mrtvý. Igor. teda To Je. divný. jak Ten Igor. umřel, nevím řekl. Michal. Schovává je se v Sukni. Ondřeje. Ondřeje Pivo není. Zavolal. Hostinský. proč Není. Pivo. To by bylo Zajímavé. se dozvědět není. Ale. Možná. bude Kdy? Zjistíme. Hned
Teď! Zatelefonoval. Příteli. Ahoj. Stando. Potřeboval Bych pivo. Neser. Ty taky. neser, říkal. Tady.